Já jistě můžu takovou drobnost, já jsem teď jenom ty v rychlosti pročetla tady těch šest bodů na ty komunikace a možná v radě města nejsou pamětníci toho, proč to takhle vypadá na nádraží určitě. Tady je napsáno, proč by tam nemohla být nádražní ulici šikmá stání pro auta. Já jenom k tomu řeknu, jakožto pamětník tohoto dění, jak to tehdy bylo. To bylo někdy v době okolo roku 2002, kdy jsme tenkrát na základě toho, že se rekonstruoval železniční koridor, tak jsme přesvědčili České dráhy, aby opravili nádražní budovu a to celé ostatní ty přístupy, které nebyly v plánu. A zároveň jsme k tomu jako město, jako zastupitelstvo odsouhlasili opravu té komunikace v nádražní ulici. Podotýkám, že tam byla nějaká asfaltka a dále jsou tam jinou asfaltku, ale přesto, protože se jednalo o stavbu, která měla být nějak realizována samozřejmě výběrovým řízením a podobně, tak jsme na to měli projekt. Ten projekt tady určitě by se někde v archivu dohledal, pokud je to zaarchivováno. Tam ta šikmá stání nejsou. Já si to vybavuji tenkrát diskusi s projektantem, protože my jsme to po projektantovi chtěli samozřejmě, aby součástí bylo i to značení. A nevím, jestli se změnily silniční předpisy od té doby nebo ne, ale tenkrát v té době, okolo toho roku 2002, ty předpisy projekční byly takové, že ty šířkové poměry té komunikace, ta šikmá stání tam nepovolovaly. Tudíž ona mě do projektu nemohli dát, ale tenkrát nám říkal, když se občané naučí zaparkovat, tak šikmo, tam šikmo, tak ta vozidla projedou. Ale já bych nesplnil normu a nemohu, proto jsme je tam tenkrát samozřejmě ty čáry namalovat nemohli. Protože při jediném nějakém škrtnutí, kdyby se to začalo prověřovat, tak by to tak nebylo. Nevím, jak je to věc, prověřte, projektanta, jestli to tak pořád. Nemůže to být rozměrka, protože by to končilo. Takže je to rozměrná a musí v každém jízdním směru zůstat jízdní pruh. Ten má nějakou... Tak, a tam ty šikové pruhy by nestačily. Dokonce, kdyby tam vyparkovali takhle a byla tam nějaká nehoda, tak může policie to utopit parkoží. To je přesně to, o čem mluvím, takže jestli se ty předpisy nějak měnily na šířící úrovni. Tenkrát to prostě nešlo, bylo to naprojektováno od projektanta a odborníka. Kdyby to bylo nedospěcha, což je těžko. Tam to nelze. Já ještě řeknu, že v rámci strategického plánu ta otázka by se měla pořádně prodiskutovat, ale taky, že to tam je to záležitost, to je jedna věc. A to bych ještě řekl... To bylo konkrétní opatření, že v rámci strategického plánu... Na správný parkování nejenom na těch věcech, pravděpodobně se nestačil říct, který jste vytipovali určitě, ale ještě nás trápí, to tam asi taky bude před školkou například, jo, parkování místě, tam to není moc. Tak to je jedna věc, ale...